tohle. I ne, vole, já mám totiž vole výpadky, já jsem chtěl herníček. Tady to rozkvedlám, vole. Jak mám to komentovat, jo? Dobře. Tak, Johnny, vole. Jestli schválně víš, kde máme, vole, ležičku. No. Tímto mám buď... Jo, ničeho to bude lepší. Tak. Teďka naklepeme falaflíček. Musíš dostat vrchu, víš co? Já nevím, jak to... Já to jinak neumím. Co je? No. To rozbalíme. Jo. Obávám se, že je to malý, vole. To prdele. Třeba něco většího. To je taky malý, vole. To vem to, vole. Já vím co. Jaké půl litra nebo něco. Tam, tady, vole, dole. Piče. Ty vole. Počkej. Aha. Šejkovátko. Já nevím, chceš tomu jít druhou část, vole. Jako šejka? To nepotřebuji, ne, dobrý, ser na to. Vem si mě zase. Jdi to pak umiju, nebo? To nemusel dělat, vole, pač už je to jasný, vole. Jo, no. Představ mi, co s mohou strát, ty pičo. Aby to líp teklo, ne, ty pičko, vole. Aha, vole, jak řeknu, ne. Ti postříkal dřez, vole. Aby to líp teklo. Nebe teklo. Ten mi ten díka, vole, možná bude málo. Nemáš outěrku. Tam, jak jsou dvě... No, tady. Má. Ne, vole. Jsi musel odřít koutky od toho mlíka, ne, vole? Chceš květlačku na to? Já si poradím, vole. Co dělají, vole? Smrdí jak kakao. Od spodka to zamíchejme. Ježiši, vole. Od spodka, vole. Ty pičo. Musím ukarenit. Mamka dělá večeřu. Taťka natáčí. Kakot. Ty kámo, tak když si tohle video dáš na Face, vole, tak jsi prostě mrtvej, vole. Teď jsi dal návod, co s tím dělat, vole. Co? Říkám, ty jsi dal návod, co s tím dělat, vole. Ne, jestli to uděláš, jestli ti vymažu s přátel, vole. Jo, pak si něco přidat. Ne. Já zvole zavolat tomu Šurinovi. No to mám potom, vole. Nebo zítra, vole. Proč to? No to nejde, já na to píchám, já to pak rozmrdám v kastrolu, vole. No. Tak. Když to rozvolní, tak je to v pohodě. Víčo, co s tím kšiltem tady
ještě máš ten druhý puding, víš to? Ano, vím. Dobrý. A necháme si trochu mléka na další puding. Co je? No. Musíš si mě otočit, víš, Já vím, vole. jak se to dělá, jsem chtěl střílet, víš. Aha, vole. Že mi to nedošlo. Jo, to jsi to tak rávně, vole. Hej, ty pičo, ale... To nejde rozmíchat, ty pičo. Ti říkám, že na tu kvedlačku, ty pičo. Jo, vícko, no a kde máš kvedlačku? Tady ve druhým. Druhý řádek, druhá část. Toto. Ano, Michale, to je kvedlačka. Ne, počkej, to je drtička, tohle je kvedlačka, ne, vole. Ne, tím to udělej, vole. A musíš to... Ano. Michal Čermák. Ne. Ne, mě vedro, vole. Já dyky cáb. Hajzle. Ty jsi prostě piča, vole. Jak jsi mě prdel, vole. Dělej, vole, utři to. Kokote.